Čau lidi, vítám vás u nové série videí, kde budeme s bráchou natáčet, jak si vydesignovat krásný dům. Někomu se to líbit bude, někomu ne, tak doufáme, že potěšíme co nejvíc lidí. Tak já jsem si svůj první dům jsem si připravil. Budeme potřebovat břízový dřevo, pak normálně vykraftěný je dřevo, kurva. A ještě nějaký ty bloky, to potom dosáhneme. No tak začneme. Uděláme si takhle strop a budeme to stavět 8 na 20, ne 15, 4 a tak na 10, pardon. Sorry lidi. Tak dáme si to na 10. Tady vynecháme ty 2, dáme si takhle a 1, 2, 3. To je ten čtvrtý, takže můžeme začít nahoru. Tak. Takže 10 na 15 asi to bude, jak tak na to koukám. No, to se mi nelíbí. To už je jako pěkný. No tak a tady bude okýnko. Do zdi. Ne. Tady nebude. Tady bude něco určitě. Už vím, asi už to mám v plánu. Tak. Máme předek. No, udělali jsme asi tak půlku práce. Tak, dále uděláme. No, takže. Nebo na 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A bych dal možná i. No, dáme 10 na 10. To bude stačit. Tak, teď to tady uděláme. Hlavně mi napište do komentářů, že ty to děláš, budu amatér, no. Prosím vás, Minecraft nehrajou. Tak moc. A mně se líbí v Minecraftu jenom, že je to volná. Tam můžete dělat, co chcete. Jinak jako to nějak moc zajímavá hra není. Tak. Tak si tam dáme. Kde to, kurva? No, jo. Dýně. Mám dýni. To se nepovedlo, to se nemělo. Tak. Celkem pěkný dům. No tak, a jdeme dál. Takže... Bude to asi jednopatrový dům s půdou, to bude jednopatrový dům. Tam uděláme nějaký ten základní design, no a tak prostě malinký domeček pro malinkou rodinku, tak. Tak. No, tak máme základ asi, tak. Tady. Vykopem si to tady celý. Tak, a podlaha je vlastně na vás, ale já teda mám rád redstone, tak si to tady nějak osvětlíme. Jo, tak už asi vím, jak to udělám. Zkusím nějaký testík, jinak jako, když se to nepovede, tak na to kašlu a víte, jak to dopadne. Já chci zkusit, že si ten redstone, když ho takhle navedu a že si to bude fungovat. A to se to nerozsvítí. A kdyby se to rozsvítilo, co? Nasrat mě taky nechci. Tak na to kašlem. Tak já si tam dám teda místo těch páček. Tam dáme ty točky. Tak a vezmeme si k tomu třeba, no, blok, který jsme stavili. Tak. Základní třeba uděláme nějaký základní tvar, nemám se s tím nějak vyplat, abych pravdu řekl, tak se mi do toho nějak moc nechce. No a tak
Tak a mám nápad, že bychom s bráchou natáčeli vlogy, ale to asi ne, protože brácha je ještě jakoby sebe víc malej. Tak do toho jsem zatím chodit nechce, ale uvidíme, třeba jednou vlog bude, jo, takže. Tak vidíte to, krásný zatím to vypadá a teď přijde ta těžší část a vykopat tu jak teplou štyvlo. Já jsem si do toho mohl dávat ty točky. Tak. Rebel, vole. Tak já se vám lidi ozvu v příštím videu, až to budu mít nějak postavený, takže víte co. Tak. Do příště, čau lidi. Já se vracím zpátky teda, tady jsem to dodělal a doufám, že se mám nějakou vypočil. Co je to v novém videu, stříhání je ještě těžký, to jsem ještě nedělal, radši ještě bych to s tím něco udělal. No a tak jdeme dál, no. Tak si vezmeme bílý dřevo a začneme dělat střechu. To je na každém, jak si tu střechu udělá sám, protože že si ji udělá dokola. A že si udělá normální střechu. Já volím takovouhle střechu, mně se to líbí. Ne je to moc náročný. Stačí chvilka času, i když nikdy nevíte, no, ale tak to je na vás, jak si uděláte střechu. A mě celkem bolí v krku. Takže moc mluvit nebudu. Nebyl jsem ve škole, jak jsem tady zkusil natáčet. Jinak, já se jmenuji jménem Jirka. A já nevím, co mě přivedlo k natáčení. To bych vám lhal, ale tak asi tak, tak natáčí kámoši. Tak jako, proč to neskusit, jako. Zbytečný, proč to neskusit. Tak já vám to řeknu a vypnu si tu muziku, protože tam je tak úplně sere, ty vole. Ne, tohle klidně cokoliv, ale se to v klidně pade, ale hudba vypnout, ty vole, rebel. Počkej, tak to je moc rebelský. To ne. Tak a tady si krásně uděláme kolem toho takovýhle oltářeček. A se to celkem líbí. Rebel a ty. Ne, jak uděláme to jinak, uděláme. To je hezčí. Takovou střížku. Co vy na to? A i tady z těch stran bych to mohl udělat, to je pravda, že jo. No tak. Uděláme to i tady. Tak. Tak, ještě bylo úplně. Tak doufám, tyjo, že zatím se to líbí, ten domeček. Tady tu hlínu, ten dirt jde pryč. Tak sem si dáme ty lampičky, no. Dejme tomu, osvítíme to něčím, vohultové. Prostě rebel. Jo, už vím. Je to rebelský. Vypadá to elegantně. Ne, co to říkají lidi. Kecám, je to fakt hruza. Ale vím, jak to udělám. Jestli chcete být fakt rebelský lidi, tak tohle musíte mít každý den doma. Tak. To bylo takový provizorný videjko. Tak. Sklo nějak zrušíme. Ale prase, vypadni, vole. Nechci to mít špinavý. Tak ještě smrdí ty prasata, ty vole. Fuj, bych blil lidi. Nevím, jak jste na tom vy, ale podle mě byste taky blili z těch prasat.
Třeba můj brácha, to je extra prase. Popcorn jí 3 rukama. Natáčí taky Minecraft se mnou, ale nic proti němu. Natáčí, má hezký stavby, on natáčí líp než já. Podívejte se, my natáčíme spolu na tenhle jeden kanál. No, tak podívejte se hlavně na ty jeho stavby. My se tak podílek budeme asi zhruba střídat. Takže on natáčí fakt, staví hezky. Tak. A to je asi všechno, co bych tady dneska udělal. A hodíme dveře. Do prdele, vole, kurva. Trošku googlá verze, no, to je jedno. Jo, tady to nejde. Tak, co tady dáme, třeba stůl. Jo, tak. To je v podstatě na vás, jak si to tady už zařídíte. Tak, já vám tady udělám nějaký provizorní zařízení, no a doufám, že se video líbilo ještě jednou, no. Nevím, co k tomu říct dál. No, tak, to bude stačit, tady máme stoleček pro rodinu. Tady ještě pro někoho třeba. No, vidíte, krásně design vyřešený. Tak a máte to hotový asi, no. Nevím, co bych tomu dodal. Tak. Tak. No a tady si uděláte nějakou postel, no. Jsem zapomněl, že brácha má Minecraft. Tady si dáte nějakou postel. Now bad boy, are you ready for the bass? My DJ, yo, get on the case. No nic, doufám, že se video líbilo. Dejte like, třeba odběr a Get hyper. Get hyper.